Vítám vás u dalšího rozhovoru, videorozhovoru na Pevan TV. Mám tu pozvaného hosta, který nechce, aby jsme zmiňovali jeho jméno, taky odnesl doping velmi vážnýma zdravotníma problémama, tak budeme mu říkat třeba s pan X nebo kluk X, nebo necháme to, prostě budeme se s ním bavit a necháme to, jak to poběží. Zdravím tě, ahoj. Vítám tě tady. Začneme asi tím, že teďka současná mladá generace je nabádána na videích, že jim doping neuškodí. Chtěl jsem se teda zeptat, nebo mě uškodil a velmi uškodil a vím o tobě, že uškodil tobě ještě víc. Řekneš nám, co všechno si prodělal, jaký zdravotní problémy si po dopingu prodělal? Tak do toho celkem dost. Vlastně začalo to nějakýma problémama s ledvinama. Samozřejmě, že když máte ledviny nemocný, tak většinou to odnáší i srdce a to jsou takové ty dvě hlavní věci, které se mi staly. Jo, bylo to docela razantní a fakt jsem to odnes hodně. Takže jako srdce a ledviny. Tak bavili jsme se tady před chviličkou, že chodíš na dialýzu. Jak často chodíš na dialýzu? Jak dlouho to trvá? Trvá to už asi 2 roky. Chodím tam 3x týdně po 5 hodinách a sežere vám to veškerý čas, protože vlastně po těch dialýzách, na kterých chodím dopoledne, stejně nejsem schopný fungovat, protože vám není dobře. Hmm. A když takže tady ty ledviny jsou se s těma ledvinama na tom hodně špatně a srdce, já jsem třeba po bypassu a ty jsi měl mít taky nějaký, měl jsi jít na operaci bypassu nebo neměl jsi jít na operaci? Bypass mám taky, mám 3 bypassy. S tím, že jsem měl mít ty transplantaci, ale to srdce se dalo nějakým způsobem dohromady, takže teď funguje na nějakých 50%, přičemž 60% je normální funkčnost u zdravého člověka. Takže 50% až 60% ti funguje. Přesně tak. A ještě jsi tady zmínil, že jsi měl jít na transplantaci srdce a měl jsi mít i transplantaci ledviny? Na transplantaci ledvin pořád čekám, protože ty už se jakoby neproberu sami od sebe, že? A na to transplantace srdce jsem měl, protože ta srdeční funkce byla nějakých 25%, což je jakoby strašně špatný. 25% bylo činnost toho srdce a ještě, jestli jsem se dozvěděl správně, nebo na každém šprochu pravdy trochu, tak jsem slyšel, že ti doktoři dávali 7% na přežití, když jsi prodělal. Procentuálně mi to nikdo neřekl, ale samozřejmě je to ta šance jakoby na to vlastně fungovat nějak normálně a přežít, to byla docela malá. Pane X, jak jsi se dostal vůbec k cvičení? Nebo co tě k tomu motivovalo? Cvičil jsem asi od 12 let, protože se mi líbily svaly. Byl tam samozřejmě nějaký Arnold a tady, co jsem obdivoval. Přičemž v těch 12 letech samozřejmě člověk začíná s nějakou vizí, že nějaký doping a tadyhle věci, co se toho týkají, tak nikdy si nevezme, ale postupem času prostě, jak člověk vidí, jak to chodí a vezme si tamhle něco trošku, tak prostě do toho spadne. Říkal, zmiňoval jsi ve 12 letech, že jsi začal, to byl rok, když jsem začínal, tak se bylo 92, to bylo v to období toho Arnolda, bylo to nějak přibližně tohle. Taky 97. rok to bylo. 97. Ty jsi asi o nějakých 13 let mladší než já, takže i v kolika jsi měl ty zdravotní velký problém? Jestli jsem se dobře, tak ve 33 to bylo? Ve 33. Vlastně ty první problémy přišly někdy v roce 2010 s těma ledvinama. Přičemž vlastně se dali potom nějakým způsobem dohromady, protože jsem přestal cvičit asi na rok. A potom samozřejmě jsem začal a vrátil se to ještě ve větší míře. No a teďka, aby jsme řekli i soutěži, teda divákům, zúčastňoval jsi se soutěží? Zúčastňoval jsem se soutěží, vyhrál jsem třeba mistrovství republiky juniorů, absolutní mistrovství světa a hlavně v těch juniorských kategoriích jsem byl docela úspěšný. Což to vím, vždycky, když já jsem tam soutěžil, nebo byl jsem se třeba na těch závodech podívat a tvoje postava tam jednoznačně dominovala. A dovedeš mi třeba říct, jestli v jakom poměru, jestli jsi bral víc než tví vrstevníci, s kterými jsi soutěžil, nebo měl jsi vůbec o tom takovýhle přehled, kolik ty kluci berou, jestli jsi bral víc nebo nebral víc? Já si myslím, že kdybych bral takový dávky, který berou ostatní, tak už bych byl asi mrtvej. Takže bylo to třeba na 30% dávkování těch ostatních kluků, kteří prostě brali hromady, já jsem to prostě nechápal.
Teďka se tě zeptám, když jsi říkal, že jsi bral třeba 30% toho, co berou ty ostatní, kolik tě třeba přišla takhle sezóna? Mně to vyšlo třeba 20-30 tisíc, víc ne. Jako úplně celá sezóna nebo jenom bobky? Nebo v tom máš započtenou třeba s výživu? Výživa i prostě nějaký jídlo a ty bobule taky. A 20-30 tisíc, opravdu jsem to bral málo. Třeba tady dá se říct, tohle je fakt hrozně malinkatý množství, když se člověk v tom vyzná, kolik co stojí, tak k čemu přisuzuješ? Jakože si ty tvoje zdravotní problémy, měli ses v tom rodině k dispozice? Nebo... Určitě to je nějaká samozřejmě genetická indispozice, nebo předpoklad nějaký genetický k tomu, což vlastně v rodině jsme měli špatný leduny, potom jsme tam měli taky ucpávání tepen a samozřejmě ty bobule to dělají, že to jako všechno odstartuje a... No právě. Dodělá to toho člověka. Mým záměrem je ukázat těm mladým, kteří teďka jsou na YouTubech nabádáni, že prostě bobky nejsou nebezpečný, tak chci jim ukázat na příkladech, že to je velký, velký omyl. Je, určitě. A teďka, když třeba zabrousíme, jak to odnesla tvoje práce, nebo co jsi předtím dělal, co rodina na to? Tak samozřejmě ta práce to odnesla, že jo? Protože když chodíte třikrát týdně na tu dialýzu, tak je to špatný. Předtím jsem podnikal, měl jsem 3 firmy, bohužel jsem se na nějaký 2-3 měsíce odepsal z normálního života, takže u firmy jsem víceméně přišel. Tak vlastně teď momentálně vlastně začínám všechno od začátku, všechno od nuly. Rodina samozřejmě ta trpí nejvíc, že jo? Ať to je prostě třeba přítelkyně nebo manželka kdysi dávno, tak prostě je to strašně sobecký sport. A nejvíc to vždycky odnáší ta rodina. Jo, ten člověk to nevnímá, který cvičí, který sype, který byl ty bubule, ten prostě má ten svůj svět, jede si to svý, ale trpí kolem všichni. Že? Jako přesně, tohleto znám, dá se říct, že moje největší celoživotní vítězství je manželka, protože málo manželství v kulturistických vydrží. A pane X, probíráte třeba s rodinou, probíral jsi to někdy ty tvoje problémy? Já třeba s moji rodiče o tom, možná si to mysleli, ale báli se mě na to zeptat, jestli beru nebo neberu, protože určitě se setkali s tím, že se jich třeba státy chlapi zeptali v hospodě, jestli beru anabolika nebo neberu. Tak u nás dá se říct, v rodině to bylo tabu a když jsem přicházel s tou mojí knížkou, tak jsem měl i strach, aby to rodina neodnesla. Třeba co u vás je to? Bavíte se o tom doma? Tak samozřejmě, že ten dopyk v té kulturistice a že dopuju, tak to rodina věděla, že to jsem jakoby neskryval a prostě to nějakým způsobem brali. Když se se známýma, s přátelema, vědějí lidi kolem tobě, že jsi měl tak máš nebo měl takovýhle zdravotní nebo máš takovýhle zdravotní problémy? Většinou to neříkám nikomu, jako někdy něco se o mě někdy tam říká, ale většinou prostě ty lidi si něco navymýšlejí, ale já osobně to nic neříkám, nikde nezveřejňuji. A jako z jakého důvodu si to nezveřejňuješ? Či já třeba v tomhletom jsem taky nad tím hrozně bavil přemýšlet, jestli s tím půjdu ven nebo nepůjdu ven. Proč to nezveřejňuješ? Protože si chci jakoby víceméně chránit to soukromí a kvůli té rodině hlavně. Aby prostě byla v klidu, aby prostě máma nebo táta prostě si nedělali starosti, že mi něco je a nepředělali mi ještě další starosti, že jich takhle mají už dost. Kolik času v roce si bral a jak dlouho si nebral? Nebo že teďka třeba znám plno kluků, který berou nepřetržitě. Jo, a když jsem se s jedním bavil a říkám mu, tyve, nedělej si ze mě prdel, přece to poznám, že bereš. Jo, a on říká, ne, přece mi Peťo, věříš. A pak jsem se dozvěděl, že když bere testosteron, tak nebere. Jo? Tak si vás, jak často si vysazoval, nebo jestli si vysazoval? Určitě po každých závodech jsem vysadil, že jo. Když teda jsem nejel jarní a podzimní sezonu, tak jsem vysazoval samozřejmě. A každý rok víceméně a rok a půl prostě jsem tomu taky nechal 2-3 měsíce v klidu. Takže a když jsi bral a nebral, šla ti, měl jsi velký rozdíl ve váhách, třeba stahanech nebo v tréninku, nebo jak na tebe ty věci působily? Tak samozřejmě to tělo vypadá úplně jinak. Síla víceméně se nějakým způsobem držela, ale ty svaly prostě jsou svrklý, malý, zalitý, prostě není to ono. No. Samozřejmě, když člověk vysadí, tak prostě podle toho je vypadá. No. A když jsi byl, dá se říct, že jsi přestal soutěžit, a bral si dále, jestli to tak dobře chápu, nebo? Taky víceméně, ale prostě už ne v takový míře. A měl jsi jako tendence se jednou vrátit na pódium?
Měl jsem tendence se jednou vrátit, ale pak jsem vlastně si udělal zranění. Jaký zranění? Ty zranění tam byly vlastně dvě hlavní, možná tři. Jednak jsem si u benče utrhnul prsní sval, potom jsem si vlastně utrhnul biceps a taky vaz v kolenu. A přisuzuješ to třeba jako těmhle vládkám, nebo že jsi se špatně rozcvičil, nebo přetrénovanost, nebo k čemu to přisuzuješ? Tak třeba to zranění prsa vlastně, to bylo v době, kdy já jsem asi rok nic nebral. Pak jsem vlastně začal a ta síla šla strašně enormně nahoru, jo. Protože jsem zvedal nějakých, nevím, 240 na bench najednou a prostě ty vazy to nevydržel. Bylo to strašně rychlý nárůst síly a ty svaly vazy prostě to neudržely, takže to prasklo. Čím dřív začneš sypat, tím je to pro to tělo o hodně horší. A já se ještě teďka zeptám, když jsi zmínil tady, že i když teďka v současné době cvičíš, jak se to s tou ledvinou a tohleto, jak často cvičíš, jakým stylem cvičíš, jo, nebo co musíš pro to dělat, pro to srdce, jako teďka musíš hodně se dbát, aby kardiovaskulární systém, tak aerobní aktivity, nebo jak teďka třeba sportuješ, nebo pohybuješ? V první řadě je tam úplně jiná strava, že jo, na ty ledviny prostě a tak dál. Není to přežírání se masa, je to prostě taková vyvážená, lehká strava, skoro jak má normální člověk, akorát se tam musí hlídat nějaký minerály. Takže to je taková ta první věc, která se tam musí dodržovat. A další věc je, že to cvičení není už o takových váhách, o takový tý, že tam ohejbáte tyče, ale je to vyloženě o takový spíš intenzivním krátkým cvičení. Že prostě jdete, děláte 20, 30, 40 opakování, trénink zakončíte 45 minut na páse, chodím si zabíjat, chodím po lese a tak dál. A třeba to cvičení, se zeptám takhle, doktor ti anaerobní cvičení doporučil, nebo spíš jenom aerobní cvičení? Nebo probíráš to se svým doktorem, jestli můžeš přesto cvičit přes ty ledviny, protože když dá se říct, no vlastně ty ledviny nemáš vůbec, dá se říct, skoro. Takže jsou absolutně nefunkční, že jo? Takže prostě musím chodit na ty dialyzy kvůli tomu, aby se mi vůbec to tělo vyčistilo a dostal jsem vodu z toho těla. A co se týče toho doktora, tak ten se mnou soucítí a víceméně mě i v tom podporuje, v tom sportování. Jo, prostě on říká, on je taky sportovec a říká prostě, že tohle z tomu nevadí. Mně právě třeba pan doktor říkal, že když jsem byl na něm na roční prohlídce a řekl, že není sebemenší známka po operaci srdce, tak první, na co jsem se ho zeptal, jestli můžu jít znova soutěžit. Jo, bylo to rok potom, když jsem skončil s 25 letou kariéru, takže jsem neznal nic jiného. Tak on mi říkal, jo, v tom nevidím sebe menší problém, vaše srdce to vydrží, ale nevíme, co ty věci zase s váma udělají. Teďka třeba jsou na současné videoscéně nabádání, nebo je mladým říkáno, že když začnou brát, jsou v kůře a vysadějí, takže se jim tělo úplně krásně srovná. Já s tím tímhletím vůbec nesouhlasím, protože může se jim srovnat hormonální hladina těla. Jo, teďka zrovna mi třeba, ale jeden klukčina psal, že měl dvě malinkatý kůry a pořád má nějaký problémy. To bych řekl spíš, že je individuální. V tom hormonálním systému bych věřil to, že se to tělo může srovnat, ale určitě se nesrovná, když si přicpeš cévy, tak to se nesrovná. Jaký názor máš čas na to ty? Tak určitě, když se ty cévy ucpávají, tak když se vysadí, tak ty cévy se sami od sebe nepročistí, že jo? Takže je to nesmysl. Další věc je, když se poškodí ledviny, tak ty jsou nenávratně pryč, že jo? Maximálně se můžou zregenerovat játra, může se dát dohromady testosteron, ale vlasy vám asi znovu nenarostou, že jo? Chlupy vám taky nezmizí ze zad. Ale ty účinky vedlejší prostě tam budou. Tady jak jsi viděl, zmínil s těma chlupama, já když tak jsem jak medvěd, jo, že by se mohl malý děti někde strašit v lesíku. Jo, tam přesně, ještě tam teďka jsem i zaregistroval, že ten jeden moderátor, je to známý americký moderátor, tak prej prohlásil, že měl v tu dobu, že měl tak nějaký teďka problémy se srdcem a že kdyby v tu dobu věděl, že to nastane, takže už bude brát třeba z prášky proti cholesterolu nebo už i takovýhle, prostě už stejně ty kluci tomu jsme tak dovedli propadnout tomu, že i by se předcházeli těmto problémům dalšíma lékama. Další účinky. Takže by si zachránil srdce, zachránil by si cévy, ale odepsal by si játra nebo ledviny. No. A byl by to zase jiný kolotoč prostě a musel by zase brát jiný prášky.
Takže by to bylo pořád dokola, bylo by to pořád to samé. Ještě se zeptám takhle. Bude to otázka hodně na tělo. Ke mně třeba, když jsi byl na špičce, v té juniorské špičce, tak ke mně se třeba dostala i zpráva, že jsi jel i tvrdý drogy. Pervitin. To se ke mně dostávalo taky, ale... Třeba ke mně se dostalo i, že jak jste jí zmínil, že tě kůry stály 30 tisíc, tak ke mně se dostalo i, že moje kůra byla 1,2 milionu, když jsem se připravil třeba na Mr. Universe. Oni mluví a většinou prostě to není pravda. Každý si jedna bába povídala, druhá si kousek přidá a takhle vznikají. Tak ono, když se vezmeš ty spalovače nějaký, že? Tak už to vlastně není tak daleko do toho pervitinu, protože oni se akorát nastřelejí, teď jestli se nastřelí pervitinem nebo nějakým spalovačem, který se vždycky přestřelejí, tak on už to pak jde na stejno. Ještě, pane, se zeptám teďka, já nevím, já jsem s tímhletím nikdy problémy neměl. Když jsem vysadil, tak jasně jsem se dostal do útlumu, třeba z první měsíc, dva jsem byl utahaný, že prostě ten testosteron tam bylo znát, než se jakž takž nový období. Máš třeba ty s ním nějaké zkušenosti, nebo teďka si ke mně dostala i, zase je to jedna bába povídala, ale že holčina má přítele, který o něj ztratil úplně zájem a že ten, když nebo už v tom byl tak utopený, že po vysazení byl na tom tak špatně, začal brát antidepresiva, pak to smíchal a byl úplně z toho dead. Máš takovýhle, nebo buď osobní, nebo nějaký takovýhle? Tak samozřejmě, když člověk přestane brát ty testosterony a tadyhle ty věci, tak nějaký ten útlum tam je, takže prostě pětkrát denně už to nezvládnete. Zvládnete to dvakrát, třikrát týdně jak normální člověk, že jo. Když máte novou přítelkyni, tak je dvakrát denně. Ale co se týče toho vysazení a toho fungování toho mozku a těch nálad a tak dál, tak s tím docela vím, že ty kulturisti bojujou a někdo s tím má velký problémy, že prostě vysadí steroidy a nedávají to, jo, takže ty antidepresiva do toho cpou a různý prostě tadyhle ty léky na nějakou lepší náladu a tak dál. To je taky prostě cesta špatná. A já myslím, že tohle je ale stejně hrozně individuální, protože já jsem, když jsem vysadil, tak nikdy jsem neměl takovýhle problém, abych sklouznul k antidepresivům. To je asi hodně individuální, ne? Je to všechno v té hlavě, no. Prostě nějaký jedinci jsou silní, nějaký to zvládnou, prostě řeknou si, teď to měsíc vydržím, hold, nebudu prostě mít sex dvakrát denně, nebudu mít takový dobrý nálady, ale prostě za měsíc se to srovná a někdo prostě šáhne po práškách, no. No kor, tady v tom směru, když už je muž, jako je, jestli vzít tenhle ten prášek nebo tenhle ten prášek, asi možná v tom nedělá rozdíl. No. Fitness scéna je dle mýho fyzik a bikiny. A už i v tomhletom, já myslím, že tohleto by se docela dalo dělat na vysokánský úrovni, minimálně republikový úrovni na čisto. Ale stejná, už i v tomhletom je doping. Jo, jaký ty nadsáz na to máš náhled, když holky sypou? Samozřejmě strašný, že jo, ale ty holky prostě to dělají, protože tomu nerozumějí a tamhle jim nějaký trenér XY řekne, že prostě to musí brát, protože bez toho nevyhrajou, že jo. Prostě pak do ní hodí nějaký oxandrolon a ta ženská přijde za týden s knírkem, ale prostě už jí neřekne to, že ten knírek jí tam zůstane, že jo. A oni prostě pak koukají a co se děje, že vypadám jak chlap, že jo, to je prostě špatná cesta zase. To samý prostě fyzikové, nedávno byl nějaký fyzik na Seznamu dokonce mezi prostě veřejností a tam se svýma 70 kilama začal říkat, že prostě tenhle sport bez dopingu dělat nejde. To je prostě strašně špatný tohle, jo, protože všichni lidi, kteří to sledují, si řeknou, jednak ty kulturisti jsou nasypaný blbci, pak zase ty kulturisti budou brečet, že nemá žádný sponzory, protože si oni všichni myslí, že to jsou nasypaný blbci. No přesně. A je to takový zamotaný kolečko, jo, prostě. Ale já si prostě v tomhletom mém záměru je aspoň očistit tu mládežnickou kulturistiku, hlavně dorosteneckou, protože dorost tam to vůbec nesmí tohleto brát. Teď může rozhodnit úplně hormonální... strašně špatný, no, v tom dorost. A hlavně jde to ta týhle úrovni dělat. A když se tam změní, tak se může třeba po x letech trošičku změnit i ta dospělá kulturistika, fitness a hlavně náhled veřejnosti. A o ten jde, protože když ta veřejnost se na to bude dívat pozitivně, budou v té kulturistice peníze, že jo. A jak prostě si budou myslet, že to jsou feťáci, kteří točí gay porna, tak prostě nikdo do toho pádávat peníze nebude, že jo.
to je prostě špatný, kam se ta kulturistika dostala a prostě jde pořád ke dnu. Jako tam to gay porno, jak jsi zmínil tady, tak to bylo i hrozně za nás, ale hlavně třeba z ty největší světové špičky, třeba proto Green nemůže vyhrát Olympie, protože se tímhletím živil a já jsem plně to zastávám. Jo, když tak to už by byla před veřejností, by se už úplně byli povol. Kulturista má být hlavně někdo, který prostě ten sport prezentuje, prostě, jo, který prostě je obdivovaný těma lidma, jo, aby prostě ty lidi ho následovali, a ne prostě člověk, který fetuje, točí gay porno a bůh ví co ještě. Jako je to hodně začarovaný kruh, no. Ale prostě... Let zpátky to bylo jiný, že jo, tam prostě nebyl Facebook, nebyly tyhle internetové sítě, lidi se k sobě uměli chovat a prostě byli jiný ty závodníci. Možná se jednu z posledních otázek, nebo úplně poslední, pane X, proč jsi se rozhod se mnou do toho jít? Třeba proti mě teďka kulturistická scéna jde, že jsem první, kdo s tímhletím přišel, s tím varováním, a všichni jdou proti mně. Třeba měl jsem tady, nejseš jedinej, koho jsem oslovil ohledně toho, že prodělal nějaký zdravotní problémy, jestli by mi pomohl a řekl by mi něco na kameru. A mám 9 kluků a 9 kluků jsem oslovil, kteří jsou fakt úspěšní kulturisti, a jedinej ty jsi mi kejvnul. Dovedeš mi říct, z jakého důvodu? Určitě, tak ten důvod je jednoduchý. V dnešní době vlastně ta kulturistika a to fitness klouzává strašně špatným směrem. V dnešní době youtuberů, kteří si myslí, že jsou bohové, mají 16-letý, 17-letý kluky, co je sledujou a vykládají tam o dopingu, jak jim nic neudělá, nebo jim tam dávají návody, jak sypat, a ty kluci se 16-letý, 17-letý je poslouchají, sypou, odrovnají si s tím zdraví a nejvíc samozřejmě trpí všichni kolem nich, jejich rodina a tak dále. Já osobně bych teda nechtěl mít dítě, který bude se dívat na tohle youtubera a podle toho youtubera začne sypat a ničí si zdraví. Takže bych chtěl jakoby ty lidi varovat, že jednak ten doping není dobrý, i když si ty lidi myslej, že se jim nic nestane, tak se jim něco stane. Je to sice individuální, ale většinou přišlo vždycky na každýho. Takže v tomhletom bych ti chtěl hrozně moc poděkovat, protože když se s tímhletím nic nebude dělat, tak to bude pořád horší a horší. A v tomhletom případě, že si přijal moje pozvání k videorozhovoru, je super, že se naše řady rozrůstají. Proto bychom se s váma chtěli rozloučit, pan X a já, a sledujte další videa na Pevan TV.